Krásný den, dámy a pánové. Vítám vás v Dašicích. 15 minut od Pardubic, 20 minut od Hradce Králové a přibližně za hodinu odsud dojedete do Prahy. Ten důvod, proč jsme ale dneska tady, tak je byt v tomto domě, který má tak velkou terasu, že se vám z ní spotí grill. Vám tento byt líbil. Už víte, koho z přátel pozvete jako první? Dejte mi vědět, rád vám tento byt ukážu.